Na trenérskou lavičku Dynama se po 4 letech vrátil František Cipro. Budějovicím se začátek ligy nepovedl a tak chce klubu pomoci. Tady jsem začínal, tady jsem vyrůstal tady na tom hřišti a žiju tady, bydlím tady, tak nebylo co řešit. Cílem zkušeného kouče je záchrana Dynama v nejvyšší soutěži. Nedovedu si představit, že by se zase spadlo do druhé ligy, to by byla tragédie. K budějovickému mužstvu přišel pár dnů před zápasem s podobně namočeným Baníkem. Moc toho změnit nemohl. Jenom bych řekl náladu, přístup hráčů, náladu v kabíně. Největší slabinou Jihočechů je obrana. V 5 zápasech dostali 17 branek. Na zlepšení měli čas o reprezentační přestávce. Teď jsme se snažili zapracovat na té hře dozadu, na té mezihře a myslím si, že to bude platný. Proti Ostravě nemůže hrát Novák a v mužstvu už není Vulin. Podle zkušeného trenéra přijdou změny, víc ale neprozradil. Dojde. Ne, velice stručná, jednoduchá odpověď, dojde. Vedle Halamy by mohl nastoupit i Jaroslav Machovec. Obránce Trnavy přišel na roční hostování a věří v první body. Všichni už doufají a hlavně já tady v novém působišti. Už je nejvyšší čas prolomit sérii porážek. Zápas s Ostravou ale bude klíčový pro oba týmy. My prostě musíme hrát na nulu vzadu a dát nějaký gól. Vstupné na nedělní zápas snížil klub na polovinu. Hraje se tradičně od 17 hodin.